Po zadání toho terapeuta a odeslání pozvánky mu s ním můžete začít komunikovat, a sice v profilu si zadáte kolonku zprávy, vyberete napsat zprávu, zadáte jméno toho nutričního terapeuta a napíšete mu. Po napsání té zprávy zmačknete políčko poslat a ta zpráva se mu odešle. Když tu zprávu odešlete, vidíte vlastně historii té komunikace. Pokud vám ten terapeut odpoví, tak Čas pro zdraví vám pošle na váš e-mail zprávu, že ten nutriční terapeut odpověděl, abyste se přihlásili na Čas pro zdraví.